Nakaž už dostal naloženo od Java, protože vytočil hodně lidí na mineru, ale já si myslím, že vůbec nevadí, když trošičku přidáme. No má to tady krásný, ale tady mu musí být teda hrozná zima. Já ti tady takhle poschovávám magma bloky. Ať se taky trošku zahřeješ a není s tebe mražený kuře, když přijde nějaký zimní počasí, no tak prostě se tady projdeš a náhodou se občas zahřeješ. Jako když se na to podíváte, tak těch magma bloků je tady hodně a ať půjde kamkoliv, tak prostě na nějaký občas stoupne. Plus teda, když to samozřejmě bude pod sněhem, tak mu to bude dávat dimič taky. Takže jestli teďka bude chodit po špičkách, bude se tady krčit, to už nechám na něm. jak říkám, tak je to tady docela nebezpečný, takže já se tady radši zdržovat dále nebudu. Pokud se vám ten troll líbil, určitě dejte palec nahoru. Myslím, že není tak hrozný, ale zároveň, že je to zase něco, co na Mindru ještě vůbec nebylo. Zastavit ho třeba do obsidiánu au, tak to by nebylo úplně ideální. A ještě, aby třeba ztratil věci, umřel nebo tak to, to ne. Tohle je takový hezký, toho, toho zahřeje u srdíčka.